Nyní uvidíme odjezd strašně dlouhého regiojetu z Olomouce hlavního nádraží. Strašně má i zajímavý ty sběrače. Spojený regiojet do dvou souprav najednou. Že to vůbec utáhne, ty vole. Než se rozjede, to taky trvá. Ty vole. Wow. Tak to je velice zajímavý regiojet. Ty vole. Wow. Tak to čumím jak péro z gauče. Wow. Přes stejné nástupiště, ty vole. A tohle vypadá celá obrovská souprava, ty brďo. To byl dlouhý jak rom. Dvě jsou pravý najednou. Hustý.